Ďáblovy nechty je knižní překlad fráze, ale je to příbuzné satanovým pařátům. Udělal jsem kopii obrázků z knihy. Ukazují Jákobův sen, jak je popsán v knize Genesis. Jákobův žebřík ukazuje spojení mezi Bohem a lidmi, ale v útočišti to spíše vypadá na spojení se satanem. Okolní nápisy jsou číslice v jazyku sanskrt. Instrukce v textu jsou jasné. Je to past, vytvořená k rozsekání každého, kdo se odváží vejít.